Ahoj, discgolfová sezóna je u konce a já jsem zpátky v Česku, budu tady trávit něco málo přes týden a teď jsem momentálně ve Žlebském zámeckém parku a vy jste se mě na Instagramu ptali na otázky a já vám teď na ně odpovím, tak jdem na to. Takže začneme hned z ostra, kterého hráče na Pro Tour bys nejradši nikdy neměl ve své skupině? Kdybych měl vybrat jednoho, tak to bude Joel Freeman. Neptejte se proč. Jaký je to pocit hrát túru v USA? Je to pořád wow, nebo už je to rutina? Tak záleží, jaký turnaj to je. Když je to nějaký turnaj, který jsem ještě nehrál, nebo v nějaký nový oblasti Ameriky, tak je to pořád wow, ale když je to turnaj, který už jsem hrál dvakrát nebo třikrát, tak už je to takový standard. No. Další otázka je, bavilo tě to až do konce, nebo jsi chtěl už třeba v létě domů? Musím říct, že ta poslední část těch turnajů už byla na mě docela dost a už jsem toho měl dost, no, takže už jsem se těšil na konec sezóny. V čem byl problém na 18. jamce na tvém posledním turnaji? Tuším, že jsi tam nazbíral 12 hodů. Vlastně na té jamce se vyhazuje tunelem a pak se háže další hod přes OBčko. A já jsem ten další hod, mě to vždycky skončilo, dejme tomu, do 20 metrů od koše, akorát vždycky tak 2, 3, 4 metry v OBčku a nikdy to tam nepřeletělo OBčko, takže jsem musel házet z té předchozí pozice. Další otázka je, ahoj Kubo, celou sezónu jsi v USA hrál skvěle, co se stalo na posledním turnaji? A další otázka je taky podobná, ta se ptá na, myslíš, že na championship ti už docházely síly, anebo jen ti hřiště nesedělo? To jsou podobné otázky, takže bych to shrnul, že vlastně ten konec té sezóny už byl pro mě dost náročný a zároveň i to lesní hřiště bylo pro mě dost těžký, takže už to tam fakt nešlo. No. Další tady máme, mě by zajímalo, jak se v Americe stravuješ. No tak v Americe to není úplně jednoduchý, ale většinu času, když na to máme čas, tak si vaříme a snažíme se jako vařit trošku zdravějc, nebo co nejzdravějc to jde. Ale samozřejmě někdy, když je turnaj a máme jenom jedno auto a není prostě čas bejt na ubytování a musím bejt na hřišti, tak si pak budu muset dát nějaké jídlo na hřišti a to většinou jako není nic, co bych mohl doporučit. No. Většinou prostě takové jednoduché jídla jako rejži s kuřecím masem, se zeleninou nebo nějaké těstoviny a tak. No. Kdo tě nejvíc zaujal, ohromil tuhle sezónu? Nevím, jako jestli tam bylo nějaké překvapení, které by mě úplně ohromilo. Samozřejmě to, co dělá Genenber, tak je úplně jako z jiný dimenze, ale jako dalo se to od něj celkem čekat, no, že bude takhle hrát, takže jako žádný jako extra překvapení tam není. No. Jak jsi spokojený s letošní sezónou? Tak s letošní sezónou jsem dost spokojený, protože jsem se dostal vlastně mezi tu nejlepší 32, což byl můj cíl. A skončil jsem ještě líp, než jsem čekal, na 19. místě. A povedlo se mi vyhrát turnaj, takže s letošní sezónou jsem hodně spokojený. Ahoj, v čem vidíš největší rozdíl mezi tebou a špičkou top světových hráčů? Tak myslím si, že to je určitě konzistence a patování v C2. To jsou podle mě největší rozdíly, které vám přinesou jako ještě další hody navíc. Dá se profesionálním discgolfem v Česku uživit? Jaké jsou rozdíly v podmínkách pro profesionály v USA oproti ČR? Tak v Česku se určitě nedá jenom hraním discgolfem uživit. A rozdíly, jako nevím, jak bych popsal rozdíly, protože tady něco jako být profesionál v Česku neexistuje. Tady prostě, když chcete být profesionál, tak musíte objíždět celý svět. Takže tam ani jako žádný rozdíly nejsou, protože to prostě nejde. No. Kubo, ví, že už kdo z amerických hráčů dorazí za rok na konopiště 2025? No, to bude takový smutný, protože to konopiště oni vlastně dali do takového blbýho termínu mezi americký turnaje a dost se bojím, že z těch nejlepších hráčů nikdo nedorazí. No. Vím, že Niklas Antila chce přijet. Vím, že James Proctor o tom přemýšlel. Asi bych se nedivil, kdyby třeba Paul McBeth přijel, ale
Nemyslím si, že někdo z těch dalších nejlepších amerických hráčů přijede. Jak bych si popsal život mezi discgolfovými hvězdami? Jak se tam cítíš a jak tě berou? Tak ono to vypadá, že to jsou takové hvězdy, ale ve skutečnosti to jsou normální lidi. A abych tu tour popsal tak, jako takovou školu, protože my vlastně se vždycky vidíme celý týden. Možná se nevidíme třeba v pondělí, když všichni přejíždějí na ten turnaj, a pak se zase se všema vidíme během tréninku a během turnaje, a jsou tam takové skupinky, které se mezi sebou baví a zase se pomlouvají další skupinku, a někdo nemá rád někoho, někdo zase někoho dalšího, takže je to prostě stejný jako jakákoliv komunita, v jaký jste kdy byli, no. Jsou to prostě normální lidi. Chtěl jsem se zeptat na Silvu Saarinen, mluví někdy a bude dominovat? Mluví, ona akorát má problémy s angličtinou. Už se s tou angličtinou jako dokáže v pohodě dorozumět, akorát se stydí jako mluvit před kamerou, ale když se s ní budete normálně bavit, tak je úplně v pohodě a baví se normálně a dominovat asi může, pokud ještě dostane nějakou vzdálenost na backhand a třeba dostane vůbec jako nějaký forehand, protože ona neumí vůbec hodit forehand, takže na tom docela dost ztrácí, no. Rozmýšlel jsi, jestli si zahraješ v Česku aspoň jeden nebo dva kvalitní turnaje kvůli komunitě? Tak já bych si určitě v Česku zahrál hrát víc turnajů. Příští rok určitě budu hrát Konopiště a pokud mistrovství republiky bude v nějaký rozumný datum pro mě, tak si ho taky určitě rád zahraju, ale tenhle rok jsem třeba hrál asi 28 turnajů, takže už to prostě toho bylo hodně a neměl jsem čas tady objíždět ty český turnaje. Hraje se ti lépe v Americe nebo v Česku? Tak to záleží na hřišti. Vždycky pro mě ta nejdůležitější věc je hřiště. Ale samozřejmě, když si představím, že bych tady hrál na Konopišti, tak, nebo i jak jsem hrál, že jo, několikrát, tak ta podpora od těch fanoušků je neskutečná a hodně to pak pomáhá v těch kolech. Takže v Česku se mi hraje dobře, ale když bych si měl vybrat mezi hřištěm, mezi tím, jestli bych hrál dobrý hřiště v Americe nebo špatný hřiště v Česku s českýma fanouškama, tak bych asi radši hrál dobrý hřiště. Ale my samozřejmě nemáme špatný hřiště, takže. Další otázka je, jak házet delší hody? No tak o tom bych tady mohl mít video 40 minut klidně, nebo i díl, a stejně bych to nepopsal všechno, takže obecně platí zapracovat na technice a třeba i cvičit do toho, abyste zlepšili svoji fyzickou kondici, abyste měli větší sílu a rychlost a podobně, ale obecně pokud budete mít dobrou techniku, tak to pomůže. Tady je otázka v angličtině, best fishing spots on tour, což přeložím na to, kde se nejlíp rybaří na túře, a asi bych řekl, že nejlíp se rybaří ve Skandinávii, v Norsku, ve Švédsku, ve Finsku, protože tam je vlastně hrozně moc jezer a hrozně moc příležitostí, takže tam je to podle mě nejlepší. Asi v okolí Heinoli ve Finsku, tam je hodně jezer a tam to bylo dobrý, no. Jak se připravuješ na turnaje a co doporučit začínajícím před jejich prvním turnajem? Tak před turnajem je dobrý pravidelně trénovat, ať už patování nebo házení. Pak je dobrý mít nějakou rutinu, který se budete držet celý ten turnaj, protože není nic horšího, než když trénujete jedním způsobem a pak v turnaji děláte něco jiného. Pak vás to většinou rozhodí a to je taky otázka, o které bych mohl mluvit prostě několik minut a stejně bych to všechno nepopsal, ale tohle to jsou podle mě nejdůležitější věci. Jak se protahuješ před a po tréninku? No před tréninkem dělám takovou 10-minutovou nebo 5 až 10 minut takový protažení celého těla, který nám vlastně na začátku minulého roku ukázal Disc Golf Strong, který je na všech těch amerických turnajích, takže dělám takový základní protažení po tréninku. Většinou se neprotahuju po tréninku, asi bych měl, ale když to jde, tak večer před spaním se snažím protahovat, aspoň tak jako
nějaký základní protažení, ale asi bych na to měl víc zapracovat, na tom určitě. No. Co ti pomohlo k tomu se co nejvíce k discgolfu posunout? Mně osobně to bylo asi, že jsem zlepšil patování a taky, že jsem vlastně trénoval těžší jamky, takže moje vlastně domácí hřiště bylo Hostačov a tam byla dobrá výhoda to, že tam nehrálo moc hráčů, takže jsem si tam moc mohl vymyslet, co jsem potřeboval. Samozřejmě už jsem měl jako dobrou techniku v té době, takže pokud nemáte techniku, tak tohle, co budu popisovat, nemá moc cenu. Ale já jsem si tam vlastně vymýšlel svoje jamky a vymýšlel jsem si je tím způsobem, aby byly těžký pro mě v té době, na jaký úrovni jsem byl. A to mě nutilo prostě házet dál a házet přesně s driverama a být víc konzistentní na těch těžkých jamkách. Takže to mě pomohlo dost. No. A samozřejmě jako objíždět co nejvíc turnajů, protože tam získáte ty zkušenosti a nebudete třeba pak tak nervózní, protože si na to zvyknete. Co je věc, bez které bys na hřiště nevyrazil a disk, bez kterého bys na hřiště nešel? Tak asi bych nešel bez mýho discgolfového bagu. To by bylo docela těžký jako nosit ty disky v ruce. A ne, tak samozřejmě asi je dobrý mít sebou nějaký pití, mít sebou mobil, abych věděl, jaký je čas a třeba někomu odepsat na nějakou důležitou zprávu nebo tak. A disk, bez kterého bych na hřiště nešel, tak určitě patovací pater, protože patovat s něčím jiným je dost náročný. A pak asi bez třeba Justice, no, protože ten je důležitý pro mě. Co je v discgolfu tvoje nejslabší a nejsilnější stránka? Tak moje nejsilnější stránka je asi flex shot, protože to mi dost jde, já jsem v tom dost konzistentní, používám to prostě prakticky kdykoliv to jde. A nejslabší stránka jsou asi krátké hody, hlavně backendem. I když jsem na tom oproti minulému roku dost zapracoval, tak pořád je kam se posouvat. A to je asi tak, no. Jaká část hry se ti letos nejvíc zlepšila a s čím máš naopak na hřištích v USA největší problém? Tak to je asi to, co jsem teď popsal. Ty hody z místa nebo ty krátké hody backendem. A samozřejmě ještě bych rád zlepšil C2 patování. To se mi dost mění, jakoby během sezóny záleží, pokud hraju hodně větrných turnajů, tak pak se mi to dost rozhodí, protože ten pat je úplně jiný, když vám fouká silný protivítr. A asi tak. Na čem plánuješ v off-season nejvíc zapracovat? Tak to jsou ty hody z místa a C2 patování. Kdy naposledy jsi upravoval backendovou techniku? Podle mě tak 6-7 let zpátky jsem, to byla jakoby finální verze toho, kdy jsem se natáčel a něco jsem jako reálně změnil. Pak jsem ještě asi 4 roky zpátky zkoušel pracovat na levý ruce, abych ji víc zapracoval do té rotace. A v tréninku se mi to dařilo, ale pak přišel první turnaj a vlastně bylo to všechno zpátky, takže od té doby jsem na tom nepracoval. Jakub Knápek se ptá, jestli znám Kubu Knápka. Jako vůbec jsem to jméno nikdy neslyšel a vůbec nevím, jako kdo to je. No. Asi nějaký discgolfista, předpokládám, nevím. Jak jste se poznali a dali dohromady s přítelkyní? Tak ona taky hraje discgolfový turnaje, takže to není asi žádný překvapení, že jsme se poznali na turnaji a objížděli jsme spolu ty turnaje prostě. No. Ahoj, hrál jsi někdy na hřišti v Mikulově disc golf? Nehrál jsem nikdy. Nevím ani kde to je, popravdě. Neuvažoval jsi jet do Austrálie? Tak uvažoval jsem nad tím, akorát mě vlastně ta disc golfová sezóna, nebo vracel jsem se z Ameriky a byl bych doma asi něco málo přes týden nebo 10 dní a musel bych hned jet do Austrálie. Myslím, že to tak nějak vychází. A po té sezóně už jsem toho měl fakt hodně a ta představa, že bych měl zase letět na úplně druhou stranu světa, než je Amerika, tak se mi do toho moc nechtělo. No. Kdybys mohl vyhrát jeden turnaj, který by to byl, tak
to je otázka, jako to je jasný, že to je mistrovství světa. Když jsi poprvé hrál disc golf? Já si pořád nejsem jistý, jestli to bylo na konci roku 2014 nebo 2015. Něco takového. Možná 2015. Postačově to bylo poprvé. Latitude 64, šipka MVP. No tak to uvidíme jako. To ještě ani já sám nevím, kam půjdu, takže uvidíme. Jak se těšil domů? Se ptá moje mamka. Tak těšil jsem se hodně, protože ty poslední turnaje už byly těžký pro mě. A jsem rád, že už ta sezona je u konce. No. Děkuji moc za vaše otázky. Doufám, že jste se všichni dočkali své odpovědi. Děkuji, že jste sledovali tohle video a snad se uvidíme někdy příště. Ať to lítá. Čau.